Říkat. Takže, ahoj, já jsem u nového videa, dnešní video jsou aktulky. Jo, teď to ještě nemám, tak teď to si pak ještě dodělám. Jedeme se podívat na aktulky. Jak jsem psala... Jo. Pojedeš taky do Sadhuv, jsem tady zase se Sofií, samozřejmě. Jo, jo, dobře, tak já jdu, jo, už tak nějak jsem ve Sadhu. Aktulky jsou teda v Sadhu. Ve Sadhu jsou ty nové aktulky, ale ty už je máš vlastně to. Já jsem je totiž ještě dneska nejela, teda jsem je nejela včera, že jo, protože já nebyla na sesku. Takže ty si ještě můžeš dát klidně na čas, protože podle mě ty je budeš mít, že jo. Asi, nevím. Nevím, asi v pátém. Pátém. No, jakoby já jsem to moc nedělala. Jo, takže si zajedeme první závod sami a pak se Sofií. Jo, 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 počkám na tebe. Tím, než pak přijede Sofie, já jsem si vzala teď toho koníka, protože už začínají tak nějak Vánoce a teď to byl můj první vánoční koník, který jsem si vlastně koupila na Vánoce a dostal vlastně z minulého roku vánoční set. Ale mě se někam ztratily kalhoty, takže má prostě nějaký random kalhoty, nevím, jestli k tomu patří, ale měly by, ale nevím, jestli k tomu patří vůbec. Ježiši Krista. Tady někdo jede úplně na stejnou koníkovi. Já vám pak ukážu, přišli ještě nový. Přišli nový pocedlovky a... Přišli nový kamaše, bandáže a takovýhle, takže se na ně pak ještě podíváme. Jsou hezký, co si budem. Já vím, no. Já jsem právě minule si šetřila na ní a pak jsem si řekla, já na to kašlu a koupila jsem si právě tu uzdečku a tak on si šetřím na uzdečku. Takže teď to je můj druhý vlastně. Já si taky chci koupit takový, oni jsou noví, ale oni jsou prostě novější než třeba tam ty a stojí 9000 a si pak chci koupit. Asi tak nějak pojď, já už teda to teda mám a já zatím ukážu teda ty posedlovky nový a bandáže. Jo, já jenom ukážu ty posedlovky, jsou takovýhle, nevím, a paluze je může mít, tak to. Jsou takhle, můžete na ně mít i takovýhle kamaše a já si dám třeba... Tak počkej, já jenom ukážu sedlo, počkej. Třeba takhle a je to strašně hezký. Mně se líbí, že jsou skokový podsedlovky prostě. Můžeme jet? Jo. A je to ono. Tak jo. A ty už jedeš dřív? Jo, aha, já jsem to teda zmáčkla, když jsem, nevím, když jsem počítala tak do tří. V kolika ty máš koně? 12. V 10 ani ne, teďkom bude v 11, až teď tu dojedu, měl by být. Tak jakoby jo, ale tady když už mám prostě, víš co, už mám tu vánoční atmosféru a už mám toho, prostě mám tu apinu. Tak jsem si ji vzala. No nějak se mi Apoluzy se mi strašně začaly prostě líbit. Jsem si koupila. Nebo ne, koupila. Minulý rok, jak přišli, hned jsem si ji koupila. Protože jako i můj vánoční přání bylo si koupit apinu. Jsem si ji pak nějak tak koupila a dala jsem na ní vánoční set, protože to bylo jakože vánoční přání, tak jakože vánoční set, chápem se. Tady ten závod mě docela i baví. Jo, a pak máme tady poslední týden, mám pocit, že to je. Jsou překážky,
ano, přijdou Vánoce. A s Vánocema zase ukončí... Počkej, máme jít k tomu toho Islanda, nezapomněla. Jo, jo, já jsem to úplně zapomněla. Já taky ne, já ho budu kromit až od, nevím, tam, kde ho zakromím. Já ho nakonec tady, dojedu si nějaký ten les. Jo, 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 tak nějak. No, tak vlastně, jak přijdou Vánoce, tak s příchodem Vánoc zase skončí překážky s HMkem spolupráce a koní, který je třeba, mám pocit, že se tomu tak říká, ten HM All In, mám pocit, že se to říká on, il, nevím. Prostě takový ten koník, který je speciální, že je upraven doopravdy podle skutečného koníka. Tak je tady do 15. listopadu 2023, pak odejde a nebude se dát koupit. Takový ten novej. Ten belgický. No, ten belgický teplokrevní, ty jsou přímo jakože na ty... Já nevím, já ti ho pak ukážu, prosím tě. Dostává jich. Nevím proč, jdu dostává jich, bo já se mi chce. Takže tak. Když to by bylo tak nějak z aktuálek, tak nějak, co jsem vám chtěla říct. A... Mám pocit, že už Black Friday už skončil, že jo? Jo, mělo to skončit. Takže skončil na Black Friday, jo, to je tak všechno. To je tak všechno, co bych vám mohla říct. Mám pocit, že už skončili i neskončili, dobře. Tak ještě nám neskončily evidentně slevy na koníky. A tam to je ale, počkej, to je na Apalooze, ne? Jakože i ten quest v tom Starship Ranchi. No tak to je Apalooza, ne. Ten druhej. Ježiš, Amerik Petrho, jo, APHčko. Tak ten. Ježiš, no, American Quattro, Pint, Horse, no, jasně, no, chápu. No, tak jo, to je, pojď, jeď do toho. Jestli takhle se vám budu loučit. A zatím, ahoj. Bye.